Takže jsme tady u Dederonu zase na další atrakci. Týká se tady dobývání hnědého uhlí. Je to tady ten kolos, který vede od nikud nikam, nebo od nevidím do nevidím spíš. Takováhle struktura. Jdeme nahoru samozřejmě. Prohlídka hodina a půl. Tady to jsou nějaké dopravníkové pásy. Měl nějaký ocelový výstuhy, říkal dědek, že to vydrží 10 až 15 let v běhu. Je to tlustý, nějaký tři čísla dobře. To je to nějaký lehčí, to je to nějaký jiný hadr. Teď se můžeme podívat, co to je za stvůru tohle. To je strašný, úplně strašně velký. Tady dělám těch pašinek, který běhalo v regionu několik kusů. Fungovala od 5. února 1991 někdy do června 1992. Takže to muselo být totální provar. Tak tohle je JK, hornický expert. A tady jsou nějaký ty dopravníky. Je ložisko. Ten dopravník vozil tu hlušinu, respektive tu skrývku tamhle dozadu. Tam jí plival někam na pole. Takže to je to konečně s tím pásovým dopravníkem. Tady fakt má nějaký 4 čísla. Jako 3-4 čísla. To je ten zřejmě vystlaný těma ocelovými lankama, co vydrží těch 10 až 15 let. Jak říkal frér, my jdeme furt vejš. Hornický expert JK nás táhne na nejvyšší bod tady toho monstra. Takže jsme na nejvyšší bodu monstra. To je rybník, který tohleto monstrum vykutalo. Tamhle je dole nějaký plovoucí konferenční sál. A to je vlastně, uvidíme to monstrum, jak je dlouhý půl kilometru tam někam do zádu. To je borec, který to přednáší. Takže to je Dakar na kole. Sám to nejde. Tamhle kouká bagr, prostě tady musel jako bivnout. No a to je rybníček. 300 hektarů. A borec se tady chystá na jedny přes řídítka v písku. Ne, správně. Vyhodnotil své možnosti a umění a volil safe verzi.